Měla by si se mnou trojku? A s kým? Jakože teď mám odpovědět, jako jestli s tebou a s kým ještě. A to mám říct do kamery. Co bys se mnou chtěla zažít? Předpokládám, že cyklový let to nemůže. Hele, můžeme to zkusit. Tu Dubaj. Jo, takže jako dovolenou nějakou. A ten Amsterdam. Chci se mnou podívat do světa. Chci se s tebou podívat. Chci se s tebou prostě. Já bych třeba chtěla to stanovat. Není problém. No, tak. Ale hele, už si jela tramvají. Tak to dáme ten zájem. Až budeme mít děti. Jo. Společný porod. Na stejno. Společný porod. Musím se udělat na stejno. Jak se udělat na stejno? Si je udělat na stejno. No, tak to. Že budeme spolu vychovávat děti. Jo, ale rodit je za ručičky. Je něco, co se mi fakt styděla říct? Jo, ale to nemůžu říct do kamery. Jako asi nic konkrétního, ale vždycky jsem jí to jako řekla, takže asi nic, co bych se moc styděla říct. Ty jsi jako jediný člověk, kterýmu já vím, že můžu přijít a říct úplně cokoliv. Sice někdy vím, že prostě už předem, že dostanu prostě po hubě, ale vím, že to jako stejně můžu říct a že můžu mít takový ten prostor k tomu, abych jako to mohla říct. Měli jste někdy stejného sexuálního partnera kolik? Ne. Kamo? Neměli. Terezo? Neměli. Žádnýho. Měli jsme někdy stejného sex partnera kolik? No, to by mě zajímalo. Já si myslím, že jako... Jo, měli. Měli vlastně Já myslím, jednoho. Že měli, no. Jednoho ne. Já si myslím, že jenom jednoho. Jaký největší pruser jsme spolu vyvedli. Ty podle mě to se váží k otázce předtím, já ale... Já si taky myslím, to nebudeme řešit teď. My jsme právě ty hodný holky, my jakože žádný prusery neděláme. Přesně. Jakože fakt pruser to. Takže bychom měli nějaký udělat. To spolu zažijeme, no. To je to, co spolu chceme zažít. Nějaký pruser. Měla by si se mnou trojku? A s kým? Jakože teď mám odpovědět, jako jestli s tebou a s kým ještě. A to mám říct do kamery. To bude braný jako pozvánka. Měla by se mnou trojku s ním? Ne, měla. Ne, jestli jsi měla. Ale měla, jako měla bys. Nechtěla bys. Ne, jo. Ne. To nevím. Asi jako... Jo. Když se vypiju, tak jsem schopná v podstatě jakoby všeho, jo, ale asi ne, no. Já si myslím, že by to bylo strašně divný. Já si myslím, že by to bylo divný úplně se všema, ale napadlo mě pár variant. No, řekni, to mě zajímá. To nechci říkat na kameru. A jakože to je někdo, koho známe jako osobně, tak to řekni tím spíš. Co ti na mě nejvíce vadí? Myslím, že jsi agresivní občas. Zbytečně, když za nic nemůžu, jako dneska. Ne, dneska jsi byla fakt zbytečně agresivní. Ne, já to nebudu řešit. Že furt to tam je. Si mě nic moc jako nenapadá. Je to, jo, možná občas posíláš moc dlouhý hlasovky, ale to je tak maximum. Tomu jako. Bych věřila. Ale jako teď si nic nevybavu. To je hezký. Tebe něco vadí? Jo. A co? To, co děláš, vole, s tím. Jo. V rozcházení nerozchází to, kámo. Tak to mi vadí taky. Tady. V jaký moment jsi říká, že se přestaneme bavit? To mě určitě zajímá. Na střední, kámo. No, se spolu ani nebavili. Bavili, ale tak... A minimálně, no. Jo, jednu dobu vlastně, když jsme se jako fakt na 2 měsíce jsme spolu moc nemluvili, ale bylo to úplně kvůli nějaký kravině. No to nemělo podle mě důvod, to bylo takový to období. A potom, když jsi se mnou nebavila v té chvíli, tak to jsem si říkala, no kámo, tak tady mám ending. Ale pak jako jsme se stejně začali prostě bavit, stejně nás to jako k sobě táhlo. Tam jsi se taky myslela, že to jako... Ale našli jsme si cestičku zpátky. A co se stalo? To už vůbec nemůže takhle říkat dál, ale... no prostě... Já nevím, jestli to chci takhle jako to nahlásit. Nechci to tak říkat.
co na mě nejvíce miluješ? No to, jak prostě vždycky stojíš jakoby při mě, jak mě dokážeš podpořit vždycky a že je s tebou sranda. Taky bych ty mě taky odpovíš? Ne. Ne, já bych asi jako to stejný. Nevím, jestli u strana můžu ti říct všechno, můžu ti věřit, můžu vědět, že to prostě neřekneš prostě dál, že když se ti s něčím svěřím, že mi na to třeba neodepíšeš vole píčovinu, ale že mi na to jako odpovíš, že se snažíš to se mnou vyřešit. Jsi hodný člověk, Janko. Jo, to ty taky. Jsme nejlepší kamarádky. Vrána k vráně sedá. Nevím, prostě všechno. Krom té agresivity divný, ale jinak všechno. Musíš být konkrétní, tebe. No tak ty, co na mě máš ráda, já jsem řekla všechno. To já taky, ale zkus to říct konkrétně. Zkus říct tři věci. Co na mě nejvíc... Přestaň ty vole. Tak. To jaká jste, že s tebou je sranda, máme si furt co říct a jako cítím se s tebou klidná, taková jaká jsem, že jsem s tebou sama sebou. Jo, to jsme se taky jo. Zase bavili, že my jsme fakt úplně vyčilovaný, když jsme spolu. A neunavujeme se, někdo je takový ten vysávač energie a to my nejsme. Bo jako podle mě pro někoho můžeme být. Jo, to se ale nevím, ale to pro mě nejsem. Prosím. Chtěli jste někdy stejného kluka, jak jsme to vyřešili? To jsi mě předběhla, ale nevadí. Ne, jako s tou otázkou. Nechtěli. V životě jsme nechtěli jako stejného kluka. A máme to podle mě i jako strašně dobře, že prostě když na ty třeba řekne hele, mně se líbí tenhle a může jenom říct a prostě nemusí to vůbec nic znamenat, tak já prostě automaticky od něj dám ruce pryč, jakože i kdo by mi psal, tak ne. Já si myslím, že jsme nechtěli nikdy stejného kluka. Asi ne, no. My nemáme moc jakoby podobný vůbec. Jakoby vzhledově podobný ne, vkus. Vůbec. Kdy mám svátek? Tak to teda vůbec nevím, ty vole, kdy máš to svátek. To víš, ne? To bude někdy v listopadu. Ne. Tak v měsíc dřív. V říjnu? Jo. Hezky. 18. To jsem se narodila. Tak nevím. Svátek nevím. A teď já vím, kdy ty máš narozeniny, jak to, že nevíš, já vím, ale tvoje narození taky, ale svátek teda nevím, kde je Johany. Tam se omluvím. Kolik? 21. srpna. Hezky, děkuju. Ty máš před Vánocem, 21. prosince, ne? Jo. To vím. To. A narozeniny. Jo. 18.8. Jo, ty máš 25.6. Kdybychom se od dnešního dne neviděli, na co bys nejraději vzpomínala? Na ten smažák, jak jsme spolu vařili. Tak dík, to bylo přátelství. Na to, že jsme k sobě byli vždycky takový upřímný, že to byla vždycky taková ta upřímná láska přátelská. Hlavně nebrečí, už to se vidím tady. Možná ty party by mi chyběly, no. Jako chata. No, jo. Co mi toho chybělo hodně, no. Mě by to hodně chybělo. Celkově jako ty, jako osoba prostě. Jo, no. Ty, to bylo hezký. Já nevím, vždycky, když jsme třeba za sebou prostě přijeli a teď jako třeba naše vítání a vždycky prostě i loučení bylo strašně takový srdeční, fakt jako opravdový. Až to bylo prostě jako krásný, nevím co dál, prostě ne jako na všechno technicky. Prostě třeba spolu brečíme smíchy, že se něčemu tak prostě smějem, teda ty momenty, no. To spolu nasmějem. To jo, jsme zábavný holky. Jenom pro nás dvě. Nechme to bejt. Jak bys reagoval, kdyby jsi mě načapal s tvou mámou v posteli? Měli jste spolu někdy něco? Můžeš mít stejné přátelství i se ženou. Co bys dělal, kdybych se, až tvoje sestra bude plnoletá, s ní vyspala? Co byste si přáli navzájem do budoucna?